за един съдъч за запитка. Не, що съм до глави е вършава. Пардон. Добре, мжеш? Добре, ще. Отстрани се на подкопца. Co to je za střelbu? Jo, koupil, no, dovnitř. Marl jsem byl venku. Jeden mrtvej policajt. Teď už nemusíme do domu. Jo, kas málo. Jsem v velkých kasárnách, léčím se to. Z malé kasárny šlo po mě střelba. Ne? Střílej. Malý kasárna, horní patr. Ne, střílej! Tak, naplutaj! Ta, suka! To je nějaký zmetek. Kde? V benzínce přímo. No, stop. Přímo v benzínce. Tak mě zabil granátem. Jsem vůbec neslyšel. No, tak mě vůbec jde zezad. To je slušný, ty vole, Gerovi. Někde zase v zelený, zase někdo ze zelený, mě zabil, takže to ne. Ah!